názvu, budu mluvit o větách s intranzitivními slovesy, to jest o větách, které mají jen dva členy, podle mě ta přísudek, jako a cold wind was blowing, while studený vítr, the wind increased, vítr zesílil, nebo tři členy, ten třetí člen, nějaká modifikace může být obligatorní nebo fakultativní, to jsou věty jako the wind was blowing from the north, vítr vál ze severu, nebo a cold wind was blowing from the north, a cold wind was blowing, ze severu vál studený vítr, nebo the woods stretch as far as the railway line. Lesy se táhnou až k trati. V těchto větách mívá intranzitivní sloveso prezentační význam. Prezentačním významem se rozumí uvádění nějakého nového jevu na scénu, to je referent podmětu slovesa, vyjadřujícího prezentační význam, se v daném kontextu objevuje poprvé, není do něho zapojen. Kontextová nezapojenost je druhý konstitutivní rys prezentačních věd, to je prezentační význam slovesa, objevení se na scéně, plus kontextová nezapojenost podmětu. V české teorii aktuálního členění větného se tato aktuálně členská struktura označuje jako prezentační škála a sloveso jako prezentační. V uvedených příkladech to jsou věty a cold wind was blowing, while studený vítr, a cold wind was blowing from the north a cold wind was blowing, ze severu vál studený vítr. V českých protějších český slovosled umožňuje postavení rematického podmětu na konci. Připisuje-li sloveso podmětu nějaký příznak, to jest perspektivu je-li sdělení k predikaci, to je k slovesu nebo jeho komplementaci, modifikaci. Věta představuje druhý typ prezentační, teda aktuálně informační struktury, větu škálu kvalifikační. Příznak v aktuálně členské terminologii kvalita, quality, je chápán velmi široce jako dějí, stav, kvalifikace, klasifikace. To je v podstatě všechny slovesné významy, kromě prezentačního. Z uvedených příkladů to jsou věty the wind increased, vítr zesílil, the woods stretch as far as the railway line. Lesy se táhnou až k trati. V souvislém textu podstatně převažují věty kvalifikační. Zde tedy cituji z monografie Martina Adama z roku 2013, který shromáždil, který psal o prezentačních větách, shromáždil korpus tisíce prezentačních vět, a které v jeho výzkumné materiály tvoří 8,8%, tedy je to necelých 9%. A tady v různých textech to poněkud kolísá, ale to rozmezí asi mezi 8 a 12%. To ovšem reflektuje skutečnost, že dvou a tří valenčních sloves je daleko více než sloves monovalentních intranzitivních. Ano. Ta nerozvitá struktura je tedy, myslím obecně, nejenom v angličtině, řídka, aby věta měla jen dva členy. To je skutečně poměrně řídké. V angličtině, kde to jde, tak se to nahradí. Místo rested he had a rest. Ale v praxi to znamená, že v podstatě každá desátá věta v textu je prezentační věta. Podle výsledku dosavadního výzkumu slovesa vyskytující se v prezentačních větách jsou převážně intranzitivní. Opět tedy v Adamově monografii, když uvedené, tvoří více než dvě třetiny, 70%, tedy jsou to intranzitivní slovesa, která tvoří prezentační věty. Jsou tedy k vyjadřování prezentačního významu nejlépe disponována. Pokud vím, jiným valenčním strukturám než intranzitivní se věnovala kolegyně Gabriela Brůhová ve své disertaci, která zkoumala tedy komplementaci ditranzitivních sloves.
Pokud je o specifikaci významu prezentačních sloves, základní klasifikaci předložil Firbas ve své monografii z roku 1992, tedy nejčastěji vyjadřují prezentační význam explicitně. To jsou slovesy jako exist, appear, arrive, emerge, existovat, objevit se, přijít a tak dále. Nebo prezentační význam implikují, jako hover, settle, fly, gleam, problem, tedy vznášet se, usadit se, létat, problesknout, zářit. Už v této základní klasifikaci Firbas poukázal na to, že významným rysem sloves, která nevyjadřují objevení se existenci jevu na scéně explicitně, nýbrž pouze implikují, je semantická afinita slovesa s podmětem. V příkladech, které jsem uvedla, je to sloveso blow. A cold wind was blowing, tedy to varutí je pro existence větru samozřejmě charakteristické. Přesvědčivě opět tento rys potvrdil Martin Adam v té své monografii z roku 2013. Cílem tohoto výkladu je prozkoumat opačný předpoklad. To je, zda jsou pro prezentační funkci některé slovesné významy afinitní s podmětem nepříznivé. Pro tento cíl jsem z monografie Beth Levinové z roku 1993 vybrala slovesa ze semantické skupiny vyjadřující tělesné a psychické procesy nezávislé na vůli. Belč říhat, blaš rdít se, hikap škytat, sníz kýchat, vomit zvracet, cringe skrčit se, flinch ucuknout, škubnout a wind strnout. Tedy už v té monografii Beth Levinové jsou ta slovesa rozdělena do dvou skupin, že ano, to jsou ta slovesa poslední tři, která mají zvláštní skupinu, to jsou flinch verbs a ta první skupina to jsou hiccup. A ona se skutečně také do jisté míry chovají jinak, nebo aspoň ze semantického hlediska jsou různé, takže o nich pojednávám jako o dvou různých skupinách. Tato slovesa zkoumám z hlediska realizačních forem, kterými se tvoří prezentační věty. Z faktorů, kterými je určena aktuálně členská struktura, podle domácí teorie aktuálního členění větného, funkční větné perspektivy. To jsou synonyma aktuální členění větné a funkční větná perspektiva. O tom psal Jan Firbas, který je tedy zakladatelem a hlavním tvůrcem této teorie a potom z jeho spolupracovníků Žáku snad nejdůležitější, tedy byl Aleš Svoboda a jeho následovníci zmíněný Martin Adam a Jana Chamonikolasová. Takže z těch faktorů, které určují aktuálně členskou strukturu, byly zmíněny dva. Semantika a kontext, to je zapojenost, nezapojenost. A k ním přistupují další dva. Větná intonace, jádro výpovědi je zpravidla nositelem intonačního centra a čtvrtý faktor je lineární řazení slovosled. To jeho uplatnění všem závisí na jazykové systému. Jsou-li větné prvky řazeny podle stupně výpovědní dynamičnosti, to znamená téma na začátku, v prostředku přechod, na konci réma, mluvíme o základním rozložení výpovědní dynamičnosti. A ten se považuje za obecně platný univerzální princip organizace informační struktury, tedy v anglické literatuře The Principle of End Focus. Materiál pro výzkum tedy uvedených sloves, vybraných k ověření předpokladu, že některé slovesné významy semanticky afinitní s podmětem jsou pro prezentační funkci nepříznivé, byl čerpán z britského národního korpusu prostřednictvím českého národního korpusu na rozhraní kontext. Výzkum těchto sloves je zaměřen na tyto lisy. Životnost, neživotnost podmětu, v rámci životnosti pak na podtřídu osoba, neosoba. Vybraná slovesa vyjadřují procesy,
které jsou pro lidské aktanty specifické nebo se k lidským aktantům primárně vztahují. Druhý zkoumaný semantický rys je závislost, nezávislost realizace slovesného děje na vůli podmětových aktantů, tedy jsou to všechno tedy projevy nebo procesy nezávislé na vůli aktanta. Třetí zkoumaný rys je aktuálně členská charakteristika podmětového aktanta, zapojenost a nezapojenost, a to se ovšem muselo zkoumat, co už nevyplývá tedy jenom z těch aktantů samotných. Důležitost všech těchto rysů vyplývá z předcházejícího výzkumu sloves explicitně či implicitně vyjadřujících prezentační význam. Ve Firbasově klasifikaci prezentačních sloves jsou z intranzitivních sloves zastoupeny dvě zmíněné třídy, slovesa objevující se na scéně, explicitní, a slovesa, která existenci na scéně implikují, a lidské aktanty z těchto dvou skupin zahrnují pouze slovesa, která tento význam vyjadřují explicitně. Implicitní význam potom vyjadřují ta slovesa prezentačního významu, které mají neživotné podměty. V Adamově podrobné klasifikaci prezentačních sloves je skupina sloves se semanticky afinitním podmětem zastoupena 51 slovesy, z nich 39 jsou slovesa intranzitivní nebo užitá netranzitivně, to je 76%. Žádná ze šesti semantických tříd, do nich jsou zařazena, nemá v podmětu osobní podmět. Ta první skupina jsou přírodní, nadpřírodní jevy, počasí, light breeze sprang up, zvedl se lehký větřík, fauna a flora, a bee buzzed across the path, přes pěšinu jim bzučela včela, výraz obličeje, tělesný pocit, a searing pain, ball into his hand, rukou mu projela strašná bolest, inherentní příznaky neživotných podmětů, two cups steamed on the bedside table, na nočním stolku se kouřilo ze dvou šálku, smyslové věvy, působení na smysly, cars honked and hummed in the road, na silnici troubila a hučela auta, a poslední skupina metafory a personifikace, a segment of light from the corridor fell across the floor. Na podlahu padl proužek světla z chodby. Uvedené semantické třídy prezentační sloves potvrzují tedy relevantnost životnosti, neživotnosti podmětového aktanta v rámci životnosti, zejména osobní. Výskyt tedy těch sloves, které zkoumám, byly posuzovány z hlediska hlavních realizačních forem prezentační věty. To znamená nejčastější tady prototypická existenciální konstrukce, druhá se za ní řadí rematický podmět v preverbální pozici, to je teda vlastně struktura SV, inverze slovesa a podmětu po počátečním příslovečném určení. Vynechány byly existenciální věty s transitivním slovesem, o těch tady nejnověji psala zase kolegyně Bruhová s kolegyní Malou v Lingvistika v roce 2019 a samozřejmě o nich pojednává Comprehensive Grammar, že ano, jako o druhém tedy existenciálním slovese. A potom to mohou být i jiná transitivní slovesa, jako the road carries a lot of traffic. A naopak bylo přihlédnuto k dalšímu okrajovému typu přímé řeči s posponovanou uvozovací větou, která má inverzi podmětu a slovesa. Na tento okrajový typ upozornila ve své monografii Ivana Řezníčková. Takže frekvence výskytu zkoumaných sloves v britském národním korpusu je uvedena v tabulce. Tu tabulku je také k dispozici zvlášť, aby se nemuselo stále listovat, a budu na ní teda v podstatě jenom odkazovat, protože vás nechci zahalcovat kvantitativními údaji.
který pokud to jako ne, není relevantní pro výklad. Tak uvedené kvantitativní údaje ukazují, že se frekvence výskytu jednotlivých sloves značně liší. Nejfrekventovanější blaž, 565, je bezmála 20krát častější než nejméně zastoupené hiccup, 30 výskytů. Výskyt lemat zkoumaných sloves byl zahrnut kvůli schopnosti a kapacitě konverze, kolik výskytů připadá na sloveso a kolik na jiný slovní druh. Jediná lexikální jednotka registrovaná pouze jako sloveso bylo cringe a všechna ostatní konvertovala v substantiva. Doklady substantivní funkce traktovaných lemat kromě toho ukázali, že počet výskytů sloves je poněkud nepřesný. Mezi substantivními doklady se ukázala i slovesa a substantivní výskyty byly ve slovesných příkladech. Tak například to cringe, které je tam uvedeno jako jediné sloveso, které tedy se vyskytlo jenom jako sloveso, tedy jediné léma jako sloveso. To neplatí, tam byly dva nebo tři tedy doklady, kde teda to cringe fungovalo jako substantivu. Ale já o tom, jelikož to platí skoro u každého slovesa, tak to jaksi nebudu už teď komentovat. Jenom chci podotknout, že z hlediska jaksi statistického, to nemá valný význam, protože jaksi ten rozdíl mezi tím, co se uvádí a těmi nesprávným zařazením do jiného slovního druhu, ty jsou prostě nejvíc tak v rámci 1%, takže v podstatě ty kvantitativní údaje platí. Že ano. Ten příklad, právě ty příklady, kde teda ilustrují to zařazení do jiného slovního druhu, ty právě budu vynechat. Ty jsou tady ilustrovány v tom příkladě. Jedna všecka z těch prvních pěti sloves jsou zde ukázána, jakoby zařazena do substantiva, a přitom jsou to slovesa. Podstatně větší výskyt lemat ve funkci slovesné ve srovnání s výskytem ve funkci substantivní ukazuje směr konverzního procesu. Základní člen, od něhož konverze vychází, je sloveso. Ten opačný směr je pouze patrný u slovesa hiccup, jehož substantivní výskyty jsou více než pětkrát častější než výskyty slovesné, a to je také důvod jeho nízké frekvence ve srovnání s ostatními slovesy. Vzhledem k tomu, že celkový počet slovesných výskytů byl příliš velký, aby mohl být ručně zpracován, a to je tedy bohužel případ výzkumu aktuálně členské struktury, informační struktury, protože to se nedá jinak, než tedy zkoumat ručně. Tak rozbor věc z hlediska kvalifikačního či prezentačního významu byl omezen na minulý čas, a ten zas, všecká ta slovesa jsou pravidelná, že ano, tak zase jaký způsob, tedy jakým způsobem to bylo zachyceno, tedy těm sufixem ed, ovšem to zase platí pro všechna slovesa, ten sufix ed neměl jenom funkci preteritální, ale teda musím říct, že to převažovalo ve všech případech, ale v několika případech, u některých sloves víc, u některých míň, to byl třeba modifikátor nebo participium v jiném slovesném tvaru, pasivu nebo jiném temporálním a tak dále. Tak to zase musíme jaksi předpokládat u každého slovesa, a zmíním to u každého slovesa, ale nebudu ty příklady už uvádět. Ta volba minulého času, tedy preterita, nebyla tady indikována jenom jaksi tímto, že tedy, ale i také kvantita, teda byla jednak indikována tím, že většina textu je z beletrie, že ano? A v beletrii je hlavní tedy temporální orientace minulosti. Ale také podporu pro tuto volbu jsem našla tedy v Longman Grammar u slovesa blush, které je zařazeno mezi slovesa s frekvencí minulého času nad 80%
jako Franka, Asčaka, Giggle, že ano. Čili tady všechna tato slovesa typicky odkazují na lidské akce, tělesné pohyby nebo vytváření zvuků. Takže nyní tady podrobněji o těch prvních pěti slovese, které vyjadřují tělesné pocity, nezávislé na vůli proživatele, které tedy proživatel vnímá jako více či méně nepříjemné. Belč, blush, hiccup, sneeze a vomit. Takže belč, slovníková definice. Ústy hlučně vypouštět plyn ze žaludku, tedy říhat. Tak tady zase tady dotaz na tvar se sufixem ID 64, ale z toho tedy byly 12 jiných než ten past tense, že ano. A také to užití transitivní. To transitivní užití u toho belč je ukázáno tedy v tom příkladu dwell a vidíme, co vidíme. Za prvé, že ten podmět není osobní a za druhé, že ten význam není doslovný, že nejde o zvracení, nýbrž jde o figurativní přenesený metaforický význam. A teď tedy, pokud jde o ty realizační formy, to se právě také hodně opakuje, tak tady snad v tomto příkladě ukážu v těch příkladech, o které realizační formy jde a později zase jenom budu odkazovat na tu realizační formu, pokud jsou tam nějaké rozdíly. Takže podměty intranzitivního užití byly v 90% osobní. Realizační forma byla nejčastěji pronominální, skoro polovina dokladu, zejména osobní a zejména vztažná. Že ano. Druhá nejčastější realizační forma byla vlastní jména. Ta vlastní jména to jsou vlastně také inherentně zapojeny, protože to jsou vlastně textová podtémata, že ano, ten román pojednává o některých osobách, ty jsou aktivovány neustále a víceméně v epizodách toho jednotlivého času. Takže jsou vlastně v tom textu všudy přítomny. No a konkrétně se to projevuje také v jazykovém předcházejícím kontextu. Takže ty můžeme v podstatě také považovat za explicitní nebo prostředek tedy kontextové zapojenosti. A teď pokud je o tedy ty apelativní substantivní fráze, a ty budu nazývat pro stručnost jenom substantivní fráze, tady ovšem ta determinace může být určitá a neurčitá, tak zde se jaksi naskýtá prostor pro tu prezentační větu. Těch bylo celkem 17% u slovesa belč, 7 určitých a 1 neurčitá. Tak to jsou příklady, které jsou uvedeny pod příkladem 3, že čili tam vidíte v tom Ačku je to osobní zájmeno, v tom Bčku je to relativní znamení who belched, že ano, he belched, v Cčku je to vlastní jméno Cranston, v Dčku je to tedy určitá determinace, přitom ovšem u toho určitého členu je třeba vždycky zvážit, zda jde o anaforický odkazující na předchozí výskyt, což je zřetelně tento případ, anebo zda jde o jinou funkci toho určitého členu, jak to o tom ukáží na ostatních příkladech. No a samozřejmě eliptické podměty jsou par excellence, tedy tematické, nemůžeme vynechat něco, co je známé. Tak pokud je o realizační formy, které odpovídají některé formě prezentační věty, skoro všechny doklady slovesa belč mají strukturu podmět intranzitivní zoleso. To je vlastně větný vzorec té druhé nejčastější formy, rematický podmět a prezentační sloveso. Že ano. Avšak druhý konstitutivní rys prezentační věty chybí. Jak jsme viděli, kontextově nezapojený podmět tam prostě zatím z té realizační formy nevyplývá. Ukazuje se to jenom v tom
neurčitá substantivní fráze v tom příkladu e. Tedy doklady slovesa belč jsou skoro všechny podmětově, kontextově zapojené, což je indikováno realizační formou. Ano. Pokud je slovesná fráze, tedy buď je to jenom SV, a pokud je ta slovesná fráze složitější, jde nejčastěji o koordinaci, to tam máte také doloženou. Teď pokud je o jediný kontextově nezávislý podmět s neurčitou determinací, a to je tedy ten příklad babies belched and slept, children played and the young flirted, tedy nulový člen, který má funkci výskytu, prvního výskytu. Že jo? Perspektivace obsahu závisí na semantice slovesa. Tak tady právě ta semantika slovesa by musela být prezentační, aby to byla prezentační věta. Tak, belč v tomto příkladu 3e má zřetelně základní doslovný význam říhat. Tedy. A kontrastuje s významem sloves v dalších větách. Říhat, belč, kontrastuje s play a také kontrastuje s flirt. Rovněž podměty těchto věc jsou v kontrastu. Babies, children, the young. Věty tak vytvářejí paralelní textovou strukturu s aktuálně členskými funkcemi určenými lineárním řazení a semantikou slovesa. Kontrastivní diatéma, to jsou teda kontrastivní diatéma, to jsou ty babies, children and the young. A kontrastivní réma, to jsou ty slovesa. Belch and slept, played and flirted. Jiné formy, tedy je to paralelní textová struktura. Jiné formy prezentační věty SS Belch nevyskytly a transforma příkladů 3e s existenciálním B v podmětu nebo s počátečním adverbiálem a inverzí je stěží přijatelná. They belched and slept babies on the beds belched children. Vyskytl se však jeden doklad belch ve funkci verba dicendi. V těchto případech verbum dicendi zahrnuje adverbiální určení, tedy když je belch už je to jako verbo citety, tak to znamená say with a belch. A to je příklad 5. I am a qualified physician, belch the other. V tomto příkladu je koncový podmět rematický, ačkoliv má anaforickou realizační formu. Je vypojen z kontextové závislosti faktorem selekce. O tom také píše Firbas, tedy ve své monografii a pak ještě ve zvláštním článku. Tedy ten, celý ten kontext je tam uveden a all these questions necessary, the thin man sniffed. Don't you think you ought to be asking some? I'm a qualified physician, belched the other. Že ano, tedy toho dialogu se zúčastní dvě osoby, the thin man a pak ještě ten druhý, a ty, pokud jde o mluvčí těch jednotlivých promluv, jsou jaksi v kontrastu. Ne? Tak toto, tento periferní příklad tedy byl doložen u slovesa belč, tedy v tom přeneseném významu říci s zříhnutím. Tedy toto komunikační podpole uvozovací věty s podmětem v koncové pozici lze považovat za periferní typ právě v důsledku tedy toho výzkumu, který provedla Ivana Řezničková ve zmíněné monografii. Neosobní podměty se vyskytly 4x, realizované 2 určitými a 2 neurčitými substantivními frázemi a 1 určitou živočišnou frázi. To je příklad 6. The train belched again, no tak to je jasně zase určitá substantivní fráze s anaforickým členem. To též platí o tom psu, the dog woke, sniffed at and belched, že ano. No a teď tam máme ty příklady C a D. He was trailing a long thick green hose, water belched out as he drenched each tree.
And a blast of heated air rushed past and poisonous smoke belched toward him. Tak příklad 1a tady nebudeme uvažovat, ale když se podíváme na příklad 6d, 6d, že ano, a jde tedy o tu, především tady dále o sloveso belch v druhé klauzi. Poisonous smoke belched toward him. Tato věta má skutečně strukturu prezentační věty s implicitně prezentačním slovesem. To je Adamová skupina figurativní význam, metafora, personifikace. Uvádějícím na kontextově zapojenou scénu, ta scéna je kontextově zapojená, toward him, nový jev, poisonous smoke, a k němu se valil jedovatý kouř. Tento příklad tedy představuje prezentační větu v té realizační formě druhé nejčastější rematický podmět preverbální pozici. Pokud jeho příklad C už není tak jednoznačný, jeví se jako případ potenciality. Také o tom píše Firbas ve své monografii. Bylo vyskoumáno, že ovšem ty případy potenciality nejsou časté, tak 1-2%. To jde o to, že některé struktury prostě nelze jednoznačně určit jako kvalifikaci nebo prezentaci. A jak to vypadá v této větě? Tak podmět je vyvoditelný z bezprostředně předcházejícího kontextu. Jde o derivované téma, že ano, je to teda vodosti hadice. No a teď záleží na tom out. Záleží na tom out. Má zde tedy plný adverbiální význam, je to tedy samostatný větný člen, což by odpovídalo českému protěžku voda vytryskla ven. Ale jestli to je samostatný větný člen, to je právě dost pochybné, protože to může být složka frázového slovesa. V tom případě by teda odpovídal pouze českému prefixu počáteční fáze slovesného děje a potom by pravděpodobný český protišek zněl z hadice vytryskla voda. Voda vytryskla z hadice ven. No. No tak skutečně záleží teda na tom, jak interpretujeme tedy to out. Další tady sloveso blaž červenace z červenace, tedy význam blaž stát se červeným v obličeji, v češtině tedy na červenace, je definice sponového slovesa, což je teda v pojetí v comprehensive grammar. Definici spony jakožto kategoriální složky verbonominální predikace, jejíž lexikální složka je i jmenná část přísudku, sloveso blaž neodpovídá. Lexikální složka je inkorporována, zahrnuta do jeho semantické struktury become red in the face. Blaž se chová jako intranzitivní sloveso, ano, tedy pouze pouze semanticky je to sloveso sponové. Tedy zase tam je, jak často byl tvar se sufixem ed, tedy preteritální, že ano, dále tam jsou chybné zařazení, že ano, v případech tedy toto zase můžeme tedy vynechat. A stejně jako případy belče podmět, tedy ta realizační struktura jaksi je velice podobná tomu, co jsme už měli u slovesa belč, to je ukázáno v tom příkladě 9, že ano, zase tam máte osobní záměno hýblaž, máte tam relativum, bčku, hůblaž, jo, v cčku máte vlastní jméno, dále máte elixu, blaž a tak dále. A větná stavba tedy měla nejčastější minimálně, tady to je poněkud odlišné od těch ostatních sloves, protože to právě vyplývá z té semantické struktury, semanticky je to prostě spona. Tedy tady se poměrně často vyskytovaly právě ty intenzifikátory té barvy. Ano. Takže to byly případy jako blush red, blush scarlet, blush crimson,
A i další modifikátory jako bright red, pillarbox red, a most beautiful crimson. A ty běžné protějšky těchto kolokací čeština většinou nemá, kromě snad určení rozsahu, z červenat ke kořínkům vlasů, to hair, hair roots, avšak jiná určení rozsahu, jako from head to foot to his eyes, kolokace s českým červenat se netvoří. Podmět je realizované určitými substantivní frázemi, které označovaly v případech 18 případech osoby a referenti zbývajících 8 byli stejně zastoupeni živočichové a neživotné objekty. To je případy 9, the girl blush, to je určitá substantivní fráze, anaforický určitý člen, you know, the whole of Miss Annie Pale and pleasant face, to je tedy část lidského těla, teda tady jde spíše o kataforickou určenost. U toho C, the piggy's blush, jasně teda jde o anaforickou určenost, o těch musela být řeč. U toho D jde tedy o určenost vlastně kataforou, the flower on the sheet, blushed red. A teď pokud jde o to E, to je jiný typ určenosti, to je tedy o jedinečnost, tedy člen označuje jedinečnost, ale v tomto případě to nám neříká nic o kontextové zapojenosti, že ano, ale ten přísudek blushed in an ever widening arc, který je tedy modifikován jaksi rozsahově, jasně perspektivuje tu větu k predikativní části. A také ovšem to vyplývá z figurativního významu toho slovesa. Tedy neurčité substantivní fráze jsou uvedeny v příkladu 11 A a B. Ano. Daffodils and primroses fluttered and blushed from warm corners. A teď tady ta věta B, která má ten dlouhý podmět, ale tu si nechme za chvíli. Takže ta aktuálně členská struktura závisí na tom, zda je koncové příslovečné určení scéna, na ní se děje odehrává, či specifikace slovesného významu. Teda pokud je o příklad 11 a podmět i příslovečné určení je z hlediska jazykového kontextu nezávislé, jsou však asociovány se situačním kontextem. Jarní květiny se nejdříve objevují na teplých místech. Že? Z tohoto hlediska se jeví příklad 11a jako prezentační věta. To znamená, český překlad, na teplých místech se třepotaly a červenaly petrklíče a prvosenky. Tento význam je primárně navozen významem prvního slovesa koordinovaného přísudku fluttered, třepotaly se, neboť toto sloveso spadá do skupiny implicitně prezentačních sloves semanticky afinitních s podmětem. Flata třepotace je forma existence květin. A k tomu se přidružují další dva rysy odlišné od základního užití blush. Neživotný podmět a figurativní význam. Naproti tomu v příkladu 11b vypadá to jako dost neuvěřitelně, nicméně blush vyjadřuje kvalitu. Jeho sponový význam stát se nějakým je postupně specifikován měnící se barvou v časovém rámci. Kuchyňské náčení, vysavače, telefony, psací strojvery a tak dále, se každý rok nebo dva rdělí do růžova a pak do jiných pastelových barev. A tu temporální scénu tvoří časové určení v češtině před slovesem a podmět, ačkoliv vícečetně koordinovaný, je kontextově zapojený, jak ukazuje předcházející kontext. Ten kontext je velmi dlouhý, já z něho řeknu jenom to podstatné, že to, o co jde v tom předcházejícím kontextu, jak si mentalita lepší třídy v Detroitu,
A ta mentalita, jak se má lepší člověk chovat, spočívala v tom, že za začátku museli být všechno dvakrát, dvě auta, že ano, a pro každou, pro manžela, pro manželku, tedy různé dvě umyvadla, dolety, předměty a tak dále, všecko. Všecko jiné, že ano, ale potom, jak si ten příznak teda té vyšší společenské třídy bylo, že mají všechno nové. A teď tedy nešlo o to, aby to, co bude nové, bylo funkčnější a krásnější, ale aby to bylo jiné. A tedy takže ty předměty, které byly jaksi vyrobené a nepotřebovali, to nejsnažší, co se na nich dalo změnit, byla ta barva. A to se teda ukazuje právě teda v té predikaci, že teda nejdřív se barvili do těch barvy červené, do různých odstínů barvy a potom do dalších barev. Takže tady vidíme, že přestože ten podmět je tak velice těžký, rozsáhlý, nicméně je tedy kontextově zapojený a komunikace je perspektivována k predikaci. Vedou příkladek se Blaž vyskytlo v postponované uvozovací větě přímé řeči, ale druhý konstitutivní rys této realizační formy postverbální pozice podmětu schází, to je příklad 12. Blaží, Blaž a tak dále. Kromě popsaných příkladů se Blaž vyskytlo ve vytýkací konstrukci a ve větě s intonačním centrem na podmětových zájmenech. To jsou případy druhé instance v teorii aktuálního členění. Všechny prvky ve větě jsou kontextově zapojené s výjimkou jediného, který je tedy vytčen syntaktickou strukturou v případě vytýkací konstrukce nebo intonačním centrem. A to je v příkladu 13 a tedy k ilustraci druhého příkladu byl zahrnut příklad z Blaž v předminulém čase. It was he who blushed now at being taken for a country bumpkin. Teda ta věsa jasně implikuje, že někdo teda se zarděl, protože ho považovali za venkovského burana a teď to byl on, teď to byl někdo jiný. Že? No, he was he who blushed now at being... No. A v tom B, had she blushed early? No, he blushed, not she. Tedy vidíte, že tady ta osobní zájmena, která normálně nemají přízvuk, jsou vytčena přízvukem. A tyto případy lze považovat za marginální realizační formy prezentační věty. Další sloveso hiccup, ano, slovníková definice vydávat, zraškytat. Vydávat náhlé ostré zvuky způsobené pohybem v hrudníku, který zastaví dech. Tedy nejprve je uvedeno jako substantivum ve slovníku, to reflektuje frekvenci, jak jsme si říkali, se 67 a 30. A dva slovesné tvary se vyskytly mezi, zase tedy to můžeme vynechat, to chybné řazení do slovního druhu. A vzhledem k tomu, že výskytů hiccup v minulém čase bylo jen 8, devátý tvar se sufixem bylo transitivní, byly zahrnuty i další tvary, pokud byly pro hiccup relevantní, tedy celkem 17 finitních tvarů hiccup. Na rozdíl od Belč a Blaž, žádný podmět intransitivního hiccup nebyl realizován určitou nebo neurčitou substantivní frází. Vyskytla se jenom zájmena, elipsa, tedy explicitní prostředky anafory a vlastních jména, o kterých jsme hovořili. A to ilustruje příklad 15. Podmět realizovaný neurčitou substantivní frázi byl registrován jednou v transitivním užití hiccup, které slovník vůbec neuvádí, a to je příklad 16, a je to jasně perspektivováno zase tedy k té predikativní části. Čtyřikrát se hiccup vyskytlo jako uvozovací, ale všude tedy byl přímý slovosled.
17. příklad tedy ukazuje právě ty případy, kdy teda sice je to v té postponované větě uvozovací za přímou řečí, ale s normálním slovosledem. Mezi 30 slovesnými výskyty hiccup byly 3 případy s neživotným podmětem, všechny s pronominální realizační formou. One thing that could hiccup, the other that, odkazuje na thing, a it to byl the microprocessor. Takže s tím můžeme skončit. Sloveso sneeze, kýchat, ano. Náhle, nekontrolovaně vypustit nosem vzduch v důsledku nepříjemného pocitu v nose. Tak to zase tady bychom mohli vynechat ty záznamy tady v jiném slovním druhu. Ano. Realizační forma, to je zase teda stejná, že ano. Takže se soustřeďme jenom na ten neurčitý podmět. Neurčitý podmět se vyskytuje jednou, v podobném případě jako belž v příkladě 3, takže já ten příklad 3e opakuji. Babies belch, ten slept, children play, the young flirted. Ano. No a teď tady ten příklad 21. The surgery was crowded, a play ward. Children sneezed and cried and ran about in a fever. Men and women coughed and evacuated their noses. Tedy jako v tom příkladě 3e, sloveso a podmět jsou kontextově nezávislé, perspektivace obsahu je určena semantikou slovesa. Sníz kýchat je zde užito v doslovném významu. Děti kýchali a křičeli a pobíhali v horečce. Je komponentem koordinovaného přísudku, který semanticky kontrastuje se slovesí v další větě. Coughed and evacuated their noses, a také podměty obou věc jsou kontrastní. Children oproti men a women. Jde tady opět o paralelní textovou strukturu. Tedy aktuálně členské funkce podmětu a sloves jsou tedy stejné, podměty jsou kontrastivní diatémata a predikát je kontrastivní réma. Teda. A podobně se sloveso sneeze a belch chovají i pokud je o koordinaci, a to je ukázáno na tom příkladu 40, že tedy v dlouhé, rozsáhlé koordinaci farted, belched, coughed, sneeze, se vyskytují obě tato slovesa. Ale celkově se koordinaci vyskytovalo řídka. Tedy jelikož všechny příklady slovesa sneeze tvoří vzorec subject verb, v němž sloveso vyjadřovalo kvalitu, žádný nebyl realizován, tedy disponován realizovat prezentační větu. Poslední slovesa této skupiny je vomit, ano. Český ekvivalent zvracet, vyvrhovat, ano. Tak zase tady ty kvantitativní údaje, chybné zařazení a chybné zařazení tedy do slovního druhu a tedy jiné funkce než preteritální slovesa ED, to můžeme vynechat. A teď pokud jde o realizační formy, ty jsou tam uvedeny například, tam je určitý rozdíl, je to tedy zájmené 30%, 70% určité, skoro dvakrát tak četné jako vlastní jména, takže v jistém směru tedy takto marginálně se vomit od těch předcházejících sloves, pokud je o zastoupení teda prosím. This meeting is being recorded. Aha, continue. Musím to jako to. Dobře. Dobrý? Dobrý. Tak jo. Takže jsme tady u příkladu 23, který ilustruje anaforické, všechny anaforické formy, včetně elipsy, ano, to nemusíme opakovat.
A teď dále. Intranzitivní vomit nejčastěji tvořilo minimální strukturu SV, což je tady ta struktura, která může být prezentační větou v té formě druhé nejčastější, ale též poměrně často bylo v koordinaci s jinými slovesy nebo s modifikací. To jsou příklady 24, které také snad nemusím číst. Neurčité podměty se vyskytly čtyřikrát. Vzhledem k malému počtu příkladů s minulým časem, vomit zahrnují i jiné temporální formy než minulý čas, čas předpřítomný a předminulý. To je ten příklad 25. Ano. Takže ten příklad 25 jde tedy o tu část 560, tedy 5600 drunken Brits last year stripped, had sex, vomited and defecated in front of other campers. Ano. Druhý příklad, even if people are unattractive, aggressive, distorted, vomit and bite, they still have rights. Ano. A další ty dvě C a D mají neurčitou determinaci. Tedy v příkladě 25, a tedy všechny mají neurčitou determinaci. V případě 25a je vomit začleněno do vícečlenné koordinace, která tvoří jádro výpovědi. No, tak to vidíte, že to je tedy stripped, had sex, vomited and defecated in front of other campers. Tady je tady ve shodě i princip and weight, tedy těžký člen na konci. Příklad 25v je tedy také o koordinaci, ale ta koordinace navíc obsahuje tedy verbonominální složky. Jsou A, unattractive, aggressive, distorted a ty poslední dvě složky té koordinace jsou tedy slovesné. A má ovšem všeobecný podmět people. A ten všeobecný podmět jaksi není semanticky disponován k tomu, aby mohl být jádrem výpovědi, tedy sám o sobě brání prezentačnímu pojetí. Tedy je to téma. V příkladě 25c je kontextově nezapojený podmět a kontextově nezapojené sloveso a na konci věty stojí kontextově zapojené nebo asociativně odvoditelné, tedy tematické koncové příslovečné učení, což je jedna z forem prezentační věty. Ten příklad se a girl sitting next to me. Avšak kromě kontextově nezapojeného podmětu by vomit muselo mít význam implicitně prezentačního slovesa. A tomu však neodpovídá předcházející jazykový situační komplet. Ten je tam uveden celý, ale o co v tom kontextu jde? Mluvčí, který pronesl tuto větu, je autor knihy, kterou prodal Američanovi a je zděšen nad tím, co tedy ti Američané z tého knihy udělají ve filmové podobě. Přidali tam prostě řadu strašných scén násilnosti a znásilnění do té míry, že ten divák, která v tomto případě dívka, která seděla vedle něho, zvracela. Tedy ta komunikace, v té komunikaci, tady v tom jádru výpovědi nejde o to, že nějaká někdo zvracel, tedy ono šlo o to zvracení, jaksi ne o objevení se té dívky, ale o to, že teda to byl toho akt toho zvracení. Že? Takže je tedy z tohoto hlediska je zřejmé, že jde o perspektivaci tedy k té predikativní části výpovědi. Příklad 25d ukazuje inherentní roli semantiky a zájmen. To je someone had vomited, probably a passing drunk. Někdo zvracel. Neurčitá zájmena i při prvním výskytu v textu, jsou-li užita sama bez modifikace, jsou ze své podstaty tematická, bez ohledu na větnou pozici.
syntaktickou funkci, semantiku slovesa, včetně prezentačního významu. Jo, podívejte se například, after long waiting someone appeared at last. Po dlouhém čekání konečně se někdo objevil, a ne se konečně objevil někdo, že ano. O tom tedy píše Firbas, už ve své skupině na to upozorňuje, že ano, zmínku. A vezměme si i českou větu, někdo zvracel, a že by teda to stálo, na konci zvracel někdo, že ano, to prostě nejde. No a teď ta skupina, ta menší skupina a homogenější skupina sloves flinch, cringe, flinch a vince, všechny mají podobný význam, ucovnost jakoby ze strachu nebo bolesti, a jako slovníková hesla jsou všecka definována a exemplifikována jenom intranzitivně. Ale jak jsem už říkala, cringe se tady bylo zařazeno špatně do těch substantiv. Takže cringe, český ekvivalent ve Freudově slovníku je krčit se, schoulit se, přeneseně krčit hřbet, poklonkovat, klanět se, teda. Tak o tom, že tady to bylo jako substantiv, jsme se už zmínili. Výrazný syntaktický rys je častý výskyt po kauzativním slovese. The thought made her cringe, tedy jako object complementary doplněk předmětu této komplexně transitivní konstrukci. To bylo téměř 70% z 82 výskytů. S jedinou výjimkou byly všechny formy se sufixem ed, formy minulého času. Realizační formy jsou obdobné jako u sloves z první skupiny, a to jak pokud jde o formu, tak o zastoupení, takže to zase můžeme vynechat. Ano. Tedy to je ten příklad 25, vlastní jména, osobní zájmy na substantivní fráze určité, anaforicky určitý člen, ano, ale často elipsa a tak dále, či back press, ingesser. Jediná věta s neurčitým podmětem a slovesem v preteritu je uvedena v příkladu 26a, ano, a vyskytly se tady i s jinými slovesnými tvary, a ty jsou tam přidány. Tak jde tady o větu 26a, a sice right thinking liberals cringed, even moderate Muslims felt insulted. Tak to je ta věta A. V té větě B, mechanics everywhere must have cringed at that scene. Everywhere must have cringed. A poslední, nurses have visibly cringed upon seeing them. Ve všech třech větách jsou slovesa kontextově nezávislá a vyjadřují nesouhlasný emotivní postoj, reakci k události jednání toho, co podnětový účastník děje, vidí. Sdělovaný obsah je perspektivován k této reakci, o čem svědčí nemožnost parafráze existenciální větou. Podměty by mohly prezentovat jev uváděný na scénu pouze v případě druhé instance. V tom příkladě 26c je cringe kromě toho v kontrastu s make cry. Slovesa tady se nejeví disponovaná vyjádřit prezentační význam, vyjadřují kvalitu. Flinch, že ano, český ekvivalent ucuknout, ucukávat ze strachu nebo bolesti. Tedy zase tady oči jde, jsou tam příklady řazané k substantivu a ten sufix ed má různé funkce. A ty realizační formy jsou většinou srovnatelné s podměty slovesa cringe s rozdílem ve prospěch vlastních jmen ve srovnání s podměty zájmenují. Substantivní fráze byla většinou určitá. Neurčité podměty byly tři. Příklad z flinch v prezentu. A woman flinches prototypicky demonstruje aktuální členění. To je větu
jako prezentační nebo kvalifikační škálu v minimální syntaktické struktuře se slovesem zkoumané semantické skupiny. Prezentační škálu může věta A woman flinches tvořit, pouze je-li sloveso kontextově zapojeno a prvně se vyskytující prvek je žena možná v kontrastu s mužem. Pokud je o referenta podmětu stejně jako podměty slovesa cringe, podměty flinch většinou odkazují na osoby, v několika případech na zvířata a jednou na imaginární představu, a to je tedy ukázáno v příkladě E27. Jednou také může jít pouze o neverbální repliku, a to ukazuje příklad 28, že no, she whispered, Nathan Flinch, to byla tedy neverbální replika. Věty s kontextově nezávislými podměty jsou příklady 29, že ano, tedy young children sometimes flinch, ano, investors flinched in anticipation a one flinches, tak oč tady jde. V těchto příkladech je jak podmět, tak sloveso kontextově nezávislé a opět tedy jde o semantiku slovesa. Test existenciální konstrukce prostě nefunguje, flinch, a tedy flinch nejeví se disponováno k vyjadřování prezentačního významu. Fokusem informační struktury by mohl být důrazný podmět kontrastu s jiným podmětem v realizační formě adverbium verbum podmět při kontextové zapojenosti slovesa, tedy například ve struktuře the day before yesterday flinched shareholders in anticipation, yesterday flinched investors in anticipation. Ale vlastně by zase šlo o paralelní textovou strukturu. Příklad 23 je neurčitý podmět one. No a to je stejný případ jako people, tedy odkazuje na všeobecného lidského konatele a všeobecný van nemůže být fokusem zdejní, ani když je kontextově nezávislé. Prostě obecná semantika je inherentně přirazuje k tematické funkci, stejně jako existenciální zájmena adverbia typu someone, something bez modifikace. Nelze je vytknout kterýmkoliv prostředkem zdůraznění. Nemůžete říci even everybody applauded, even one, even someone did. It was not John who applauded, but one. Prostě to nejde. A to poslední sloveso této skupiny wince. Fronku slovníku uvádí ekvivalent zašklebit se bolestí, trhnout, škubnout sebou bolestí, ale ten český ekvivalent, jaksi zašklebit se bolestí, ten vlastně v té semantické struktuře toho vince není, protože tam sice to je bolestný výraz obličeji, ale obecně ne, že by se šklebil. Zase tedy, jako sloveso má vince, to jsou ty výskyty, tedy korpusu a výskyty funkce toho jiný. A všechny tvary se suvixem i kromě dvou mil a tak dále, o tom jsme tady hovořili. A teď realizační formy podmětu mají převládající distribuci, polovina jsou zájmena, vlastní jména, třetina. Podměty byly převážně osoby v několika dokladech části těla a neživotné. A většina substantivních frází měla určitou determinací. Anaforické realizační formy podmětu indikují kontextovou závislost. Ano, a to zase ukazuje tedy ten příklad 30. Ano. To můžeme vynechat, protože to je pořád stejné. Ale ve dvou dokladech byly podměty neurčité, a to jsou příklad 31AB. British members of the 200 strong audience winced as Charles. Ano, a when football, to zase máme tedy during last year's cup final, nation sportsmen and women winced.
V obou příkladech je porušen princip koncového postavení rozvitého těžkého členu. Obsah promluvy je však perspektivován přísudků, neboť opět tedy transforma existenciální větou je nepřijatelná. There winced British members, there winced nations, sportsmen a tak dále. V příkladě 31a je nadto přísudek modifikován adverbiální větou průvodních okolností. Nicméně sloveso by indikovalo kvalifikaci i bez modifikace. A teď tedy poslední část, která se týká porovnání sloves těch dvou skupin, o kterých byla řeč, a závěr. Tak všechna zkoumaná slovesa vyjadřují projevy tělesných procesů, jejichž tedy tělesné procesy sami o sobě a jejich procesy nezávislé na lidské vůli. To rozdělení do dvou skupin se zakládá na rozdílech v projevu jednotlivých procesů. Teda slovesa řadící se k hiccup, belch, blush, sneeze, vomit, škytání, říhání, červenání, sekýchání, zvracení, oproti významu ucuknout z koulice těch sloves flinch, cringe a wince. Semanticky homogenější jsou slovesa skupiny flinch, cringe a wince. Wince je uvedeno jako synonymum flinch ve slovníkovém hesle, tedy LDCE, a příčina projevu je u všech tří sloves stejná, bolest nebo strach. V případě wince se nepříjemný pocit projevuje ve výrazu v obličeji a příčina je spíše psychické, no nemusí být. V důsledku toho se wince vyskytuje jen s osobními podměty, ojediněle figurativně s neživotnými, ale nemůže mít na rozdíl od cringe živočišný podmět, protože tam se nemůže zračit, tedy ta bolest. Není možná věta the dog winced. Všechna tři slovesa se chovají podobně i syntakticky, jsou jen intranzitivní, kromě toho, jak jsme to viděli to. Vyskytly se pouze ve vzorci SV, jejich podměty jsou s výjimkou několika případů kontextově závislé a sloveso většinou tvoří přísudek v minimální syntaktické struktuře bez modifikace. Sloveso skupiny hiccup jsou heterogenější. Samotné hiccup, až prototypický člen skupiny a jako takový její zástupce, má nejmenší počet slovesních tvarů se sufixem ed ve srovnání s daleko četnějším výskytem ostatních sloves obou skupin. Navíc pouze 9 tvarů z tohoto počtu jsou tvary preteritální. A jediné ze všech zkoumaných je častější jako substantivum. Se slovesy sneeze a belch, hiccup stílí rys vydávat zvuk neovládaný vůlí. Naproti tomu vomit, proto Levinová uvádí v jiné podskupině, primárně označuje neovladatelnou emisi látky provázenou zvukem, vyvrhnutí obsahu žaludku, což navozuje transitivní užívání tohoto slovesa. A to bylo dost 20% preteritálních tvarů. Ale ve stejné semantické struktuře jako intranzitivní vůbec, to je v doslovném významu a s osobním podmětem. V tom se liší od belč, které mělo v transitivním užití figurativní význam a neživotný podmět. Blaš v důsledku svého významu stát se červeným v obličeji tvoří samostatnou podtřídu, která reflektuje ve struktuře predikativní části, tedy že jde o spolu. Ačkoliv převládá vzorec SV s kontextově závislým podmětem a strukturou přístkové části bez modifikace, tak právě tedy ta semanticky spolová charakteristika toho slovesa se projeví v tom, že tam je časná modifikace nebo intenzifikace toho příznaku té červenosti. Že ano. To tam je zopakováno
v těch příkladech, o kterých jste to nemuseli vědět. Porovnáme výskyty a typy. A teď poněkud odbočím, protože neporovnávám jenom tedy tu skupinu sloves typu hiccup a sloves typu flinch, ale kvalifikační věty jako takové a prezentační věty takové. Takže v prezentačních a modifikačních větách ukazují se výrazné rozdíly, jak v zastoupení, tedy tato modifikace je daleko častější, adverbiální modifikace je daleko častější tedy ve větách prezentačních než ve větách kvalifikačních, ale také se liší tedy její semantika, protože v těch prezentačních větách jde především o scénická, temporální nebo lokální určení, kdežto tady jde o modifikaci slovesného děje nebo intenzifikaci slovesného děje. A také tady ovšem překládá, jak jsem říkala, je daleko častější ta minimální struktura. Z hlediska disponovanosti k vyjadřování prezentační škály zkoumaná slovesa ukazují rozdíly pramenící z povahy podmětu. To je podmět osobní, neosobní, neživotný, životní kontext, to je závislý. A s tím související možnost figurativní užití. Skupinu sloves flinch charakterizují osobní kontextově závislé podměty a doslovný význam, kdežto slovesa skupiny hiccup se vyskytují i s neživotnými podměty a přeneseném významu. Z těchto hledisek se disponovanost k vyjadřování prezentačního významu u sloves skupiny flinch jeví jako nulová, kdežto u sloves skupiny hiccup jako okrajová. Že? Tedy blaž se vyskytlo dvakrát jako prezentační sloveso v případě druhé instance ve vytýkací konstrukci a s rématem indikátem prozodicky intonačním centrem. A to tam máte tedy také znova zopakováno. A jiná marginální realizační věta u této skupiny přímá řeč s posporovanou uvozovací větou a invertovaným VS slovosledem byla u slovesa belč, to tam je také zopakováno. A blaž a hiccup se tady také vyskytlo jako uvozovací sloves, ale prezentační větu netvořil. Kromě těchto tří marginálních realizačních forem prezentační věty se dvakrát vyskytla forma iniciální rematický podmět plus prezentační sloveso, tedy druhá nejčastější. To jsou tedy ta slovesa, to jsou tedy ty příklady uvedené znova zase 6D a 11A. Realizační forma prezentační věty řadící se za touto formou, tedy ta forma adverbiále sloveso, podmět se vůbec nevyskytla. Takže srovnáme-li výskyt prezentačních vět z hlediska frekvence výskytu a zastoupení realizačních forem se zastoupení věd kvalifikační, jeví se disponovanost sloves skupiny hiccup sice ne jako nulová, ale jako marginální. Co můžeme říci závěrem? Cílem této rozpravy je odpověď, tedy zjistit odpověď na otázku, jsou-li intranzitivní slovesa obecně disponovaná vyjadřovat prezentační význam. Z hlediska své valenční struktury k tomu jí nejlepší podmínky, neboť vyžadují jen jednoho účastníka slovesného děje, to je v angličtině podmět. V minimální struktuře bez modifikace jsou tedy jen dva kandidáti na aktuálně členskou strukci rématu, buď je to podmět, nebo je to přísudek. Prezentační větě musí být podmět, je v první uváděný do diskurzu, kontextově nezávislý. A ten ovšem může být i ve větě kvalifikační. A v těchto případech právě rozhoduje semantika slovesná, prezentační větě má prezentační význam. Hledání odpovědi na položenou otázku vychází z předpokladu, tedy že věty
s kontextově nezapojeným podmětem mohou být perspektivovány nejen k podmětu, ale i k přísudku. To je realizovat věty kvalifikační. Jak ukázal předcházející výzkum, intranzitivní slovesa mají prezentační význam, vyjadřují ho explicitně nebo implicitně, přičemž implicitní prezentační význam byl zjištěn především u sloves, jejichž význam je afinitní s významem podmětu. Zkoumaná slovesa tedy vyjadřují jiný význam afinitní s podmětem než prezentační, tedy tělesné procity, procesy neovládané lidskou vůlí. Druhý semantický rys podmětů zkoumaných sloves je životnost, neživotnost a v rámci životnosti osoba, neosoba. Předcházejícím výzkumu se osobní podměty vyskytovaly jen se slovesy vyjadřujícími prezentační význam explicitně. A explicitní význam vybraných sloves je vyjadřování nikoliv tedy to tělesných procesů neovládaných lidskou vůli, že tento základní afinitní význam byl zvolen jinak. A to podle tedy monografie Beth Levinové. Příklady tedy obsahující zkoumaná slovesa tedy byly čerpány z britského národního korpusu a tedy ten výzkum byl omezen na preteritální formu. A byly tedy zkoumány z hlediska 4 realizačních forem, existenciální konstrukce, rematický podmět v preverbální pozici, inverze podmětu a přísudku po počátečním adverbiálním určení a po přímé řeči v postponované uvozovací větě. Z těch se dvě ty realizační formy vůbec nevyskytly, to byla existenciální konstrukce a tedy to iniciální adverbiále a inverze podmětu. Že? Ale tedy to znamená, že se vyskytla pouze ta forma rematický podmět v iniciální nebo preverbální části. Ale zahrnuty byly i případy druhé instance, že? Tedy prezentační škála indikována vytýkací konstrukcí nebo prozoricky. Realizační struktura s transitivním slovesem tedy byla ponechána stranou. Vědný vzorec, který převládal v převážné většině dokladů, byl tedy SV, podmět přísudek. To je jedna z realizačních forem prezentační věty, pokud je podmět kontextově nezávislý. Z celkového počtu zkoumaných dokladů, to bylo 917 preteritálních forem, věc kontextově nezapojených podmětem bylo 18, včetně 5 věd s jinými temporálními tvary než preteritem. V těchto větách mělo sloveso prezentační význam ve 2, potenciálně 3 případech. V ostatních mělo význam kvalifikační. Není náhodou, že v těchto 2 až 3 větách mělo figurativní význam a neživotný podmět. Naproti tomu v kvalifikačních větách byly podměty životné, tedy životné, osobní a sloveso mělo doslovný základní význam. Pokud je o ostatní realizační formy prezentační věty, existenciální konstrukce se tedy vůbec nevyskytla, jako test nefungoval. Vyskytla se však realizační forma s přímou řečí a postponovanou uvozovací věty s inverzí přísudku a podmětu a 2 případy druhé instance, vytýkací konstrukce a prozodické vytření. Ze zaznamenaných struktur je typ rematický, ze zaznamenaných struktur je tedy běžný typ pouze ten rematický podmět v iniciální pozici doložený 2x a 1 potenciálně. Čili realizační formy druhé instance a přímá řeč a tak dále jsou periferní. Lze tedy uzavřít, že zkoumaná slovesa nejsou disponovaná k vyjadřování prezentačního významu, nebo teda marginálně.
Tento závěr je však třeba ověřit psycholingvistickými experimenty, v nichž by doklady se zkoumanými slovesy byly převedeny na prezentační věty a předloženy rodilým mluvčím k posouzení přijatelnosti. A máme-li dojít k obecnější představě o míře prezentačního potenciálu intranzitivních sloves, je ovšem třeba zkoumat další semantické třídy sloves, která nemají prezentační význam a vyjadřují nevolitivní procesy specifické pro lidské konatele. Děkuji vám za pozornost.